Tak nacházíme se ve vojenském újezdu Hradiště. Toto cvičení je vyvedení 4. brigádního úkolového uskupení, kde cílem tohoto cvičení je provést certifikaci 43. výsadkového praporu. Cvičení je pod názvem Strong Eagle. Začalo v podstatě ta hlavní část v pondělí tohoto týdne a jako celek tohoto cvičení končí v pátek. V současné době jsme na místě rozmístění taktického místa velení jednotek OPFOR. 43. výsadkový prapor včera cestou taktického místa velení hlavního místa brigády obdržel úkol o provedení aeromobilní operace a eliminace taktického místa velení, vzetí dokumentů po případě zajaců. Co se týče toho záměru tohoto cvičení, je tak, jak už jsem řekl, provést certifikaci 43. praporu. Co se týče složení cvičících, je to 43. výsadkový prapor. Dále jsou tady jednotky 13. dělostřeleckého oddílu, 131. dělostřelecký oddíl, jednou baterií, dále 141. zásobovací prapor. Dále potom je to jednotka rotachemické ochrany, dále je to jednotka vojenské policie a další součásti, které zabezpečují vlastně chod 4. brigádního úkolového skupení jako celku. To cvičení je cenné v tom, že v podstatě máme čas, prostor a na to, aby jsme 43. výsadkový prapor de facto přeskoušeli a zdokonalili v jednotlivých taktických činnostech, to znamená útok, obrana, přesuny a samozřejmě zasazení aeromobilní a provedení aeromobilních operací a vzdušných výsadků. Vzhledem k tomu, že cvičení jsme začali plánovat někdy v srpnu minulého roku, takže v podstatě je to vyvrcholení skoro ročního úsilí lidí, kteří jednak cvičení připravovali, dále potom teď v současné době prováděli, no a poslední je vyhodnocovací období, tak si myslím, že tak, jak to bylo naplánováno, tak zatím to běží v souladu s plánem. Samozřejmě jsou věci, jsou nedostatky, které je potřeba odstranit, ale od toho jsme tady.